Pospíšil na Kolára, pospíšil, Ščotka, Kučeřík, ještě našel Pospíšila a Kristián Pospíšil. Sice tu pozici neměl příliš jednoduchou, střílel trochu ze záklonu a do míst, kde už se vracel Dominik Pavlát, nicméně v momentě, kdy naskakoval z trestné lavice na ledovou plochu Petr Zámorský, brněnská Kometa využívá tu ještě hru 5-4, i když oficiálně už to nebude využitá přesilovka. Podívejte se, jak těžce musel trefovat Kristián Pospíšil ten kotouč, ale trefil ho tak, že ji odrazil od betonu plzeňského golmana. Čas 29-44. Kristián Pospíšil přidává svoji sedmou branku v brněnském...